Život je v neustálém pohybu. Nic nezůstává stejné a my nejsme výjimkou. Přesto když se změna týká nás, když naše těla, naše energie, naše myšlení dostávají tvar, najednou se bojíme. Máme pocit, že něco ztrácíme. Ale něco vám řeknu, neprohrává ten, kdo se mění, ale ten, kdo se změně brání. Mužská menopauza není uzavření. Tohle je brána. Brána, za kterou na vás čeká nové já. Silnější, moudřejší, vědomější verze vás, schopná překročit zápletky minulosti a aktivně utvářet vaši budoucnost. Mnoho lidí se bojí vstoupit do této brány, protože věří, že neznámé je nebezpečné. Ale přemýšlejte o tom, nejlepší okamžiky vašeho života se nezrodily, když bylo všechno pohodlné a předvídatelné. Ale když jste se odvážili vystoupit ze své komfortní zóny, když si zkoušela nové věci, když nezáleželo na tom, co jsi ztratil, ale na tom, čeho jsi mohl dosáhnout. Největší chybou, kterou můžete udělat, je držet se minulosti, zatímco váš život jde kupředu. Když se vždy podíváte zpět na to, jací jste byli před 20 nebo 30 lety, ani si neuvědomíte, jak velký potenciál skrývají roky dopředu. To neznamená, že byste si neměli vážit toho, kým jste kdysi byli, ale je čas uctít i své nové já. Mužská menopauza není trest, ale příležitost stát se nejlepší verzí sebe sama nyní, v této fázi života. Berte toto období jako novou fázi v tréninkovém plánu. Svaly rostou pouze tehdy, když je neustále napadáte. Pokud budete cvičit stále stejné cviky, po chvíli ustrnete. Totéž platí pro váš život. Pokud budete stále lpět na stejných myšlenkách, pokud se budete stále dívat do minulosti, nepokročíte. Menopauza pro vás přináší přesně tuto novou výzvu. Nemusíte se ohlížet, musíte se dívat dopředu. Mnoho lidí říká, ale já už nejsem stejný. A mají pravdu. Nejste stejní, ale to není nic špatného. Nyní máte zkušenosti, moudrost a sebepoznání, které ve vašem mládí neexistovaly. Otázkou není, zda dokážete získat zpět své staré já. Otázkou je, jste ochotni poznat nového, silnějšího a uvědomělejšího muže, kterým se můžete stát. Změna neznamená, že něco ztratíte. Změna znamená najít to, co se ve vás skrývalo. Představte si, že váš život je loď plující po oceánu. Pokud se vždy podíváte zpět, nikdy neuvidíte nové břehy, nové příležitosti. Ale když se podíváte dopředu, když pustíte plachty minulosti, může se před vámi otevřít úplně nový svět. Tato změna nenastane ze dne na den. Je to proces. A každá velká proměna začíná rozhodnutím. Otázka zní, jste ochotni učinit toto rozhodnutí? Jste ochotni opustit staré vzory a hledat nové příležitosti? Jste ochoten o sobě přemýšlet jinak? Protože změna je nevyhnutelná, ale co si z toho uděláte, je jen na vás. Chcete-li skutečně převzít kontrolu nad svým vlastním životem, musíte nejprve pochopit, co se s vámi děje. Mnoho lidí se bojí změn, protože nechápou, co se děje v jejich tělech a myslích. Ale pokud si uvědomíte procesy, jste již ve výhodě. Mužská menopauza, také známá jako andropauza, není náhlá událost. Jedná se o postupnou transformaci, která probíhá v průběhu desetiletí. Hlavním důvodem je pokles hladiny testosteronu, která obvykle klesá o 1% ročně počínaje 30. rokem života. Je to pomalý proces, ale když kolem 40–50 let dosáhne bodu, kdy již způsobuje znatelné účinky, mnoho mužů to zažívá jako překvapení. Toto období je často považováno za projev slabosti. Ale ve skutečnosti nejde o to, abyste byli slabší, ale o to, abyste se svým tělem zacházeli jinak. Jaké změny si můžete všimnout? Klesající hladina energie. Všimnete si, že jste na konci dne více vyčerpaní a nemáte sílu, která byla dříve přirozená.
ztráta svalů a zpomalení metabolismu. Když si nedáte pozor, začnou se vám lámat svaly a snáze se vám bude ukládat přebytečný tuk. Výkyvy nálad, netrpělivost, ztráta motivace. Možná jste byli dříve mnohem trpělivější a teď se najednou cítíte naštvanější nebo letargičtí. Poruchy spánku a snížené libido. Může se změnit kvalita vašeho spánku a může se také snížit vaše sexuální touha. Tyto příznaky však neznamenají soudný den. Ve skutečnosti, pokud je řídíte vědomně, můžete mít funkce svého těla pod úplnou kontrolou. Nejdůležitější je pochopit, že váš věk neurčuje, jak jste fit. Je to o životním stylu, který vedete. Pokud do svého života zapojíte správnou výživu, cvičení a odpočinek, můžete si nejen udržet svou sílu, ale také se dostat do lepší kondice než kdykoliv předtím. Představte si, že vaše tělo je auto. Když jsi byl mladší, jezdilo to bez problémů i na nejlevnější benzín. Nyní však potřebuje kvalitní palivo. Pokud nebudete dávat pozor a budete pokračovat ve starém životním stylu, bude stále obtížnější fungovat. Pokud ji však budete vědomě udržovat, můžete ji udržet ve špičkové formě po mnoho let. Otázkou tedy není, zda se tomuto období vyhnete. Jde o to, jak to řešíte. Nyní máte dvě možnosti. Odevzdáš se změnám, necháš se jimi ovládat. Přijmete únavu, zpomalený metabolismus, přibývající váhu a řeknete si, to je životní řád. Vědomně na sobě začnete pracovat. Chápete, že to není začátek úpadku, ale nová etapa života. Začnete ovládat procesy svého těla a aktivně pracovat na tom, abyste se udrželi v co nejlepší formě. Největší překážka není ve vašem těle, ale ve vaší mysli. Pokud si myslíte, že je příliš pozdě na změnu, pak už bude opravdu pozdě. Pokud si ale uvědomíte, že vše závisí na vašem postoji, můžete v sobě najít energii a sílu, o které jste si dříve nemysleli, že ji máte. Úspěšní muži vědí jedno jistě, život není o letech, ale o přístupu. Nyní se musíte rozhodnout, přijmete změny a necháte se jimi utvářet, nebo budete vývoj vlastního těla a života aktivně řídit. Volba je na vás.